OK, pokud ještě nejste na našem Discord serveru Důvodovo klub, tak v popisu budete mít odkaz a můžete se tam připojit. Já teď aktuálně vytvořím pozvánku, takže nezapomeňte se k nám dávat, pánové, připojit. Počkejte, já vám ukážu, jak ten server ještě vypadá takhle. V rychlovce, nějak takhle. Takže tak.